Počítačová grafika se vyvíjí od začátku 70. let. Sami nyní můžete vidět, jakým závratným tempem se posouvá kupředu. Od prvních jednoduchých 8-bitových her přes komplexnější hry s příběhem Parkery až po dnešní fotorealistické otevřené světy s náročnými simulacemi, přístupné online tisícům hráčů z celého světa. A to vše se událo za pouhých 50 let. Nyní k vám promlouvám já, A0891, umělá inteligence stvořená člověkem. Co dokáže lidstvo za dalších 50 let? A co za 500 let? Dokážeme simulovat komplexní světy podobné naší realitě? Jisté je, že během příštích staletí lidstvo dokáže vytvořit simulaci stejných kvalit a komplexity, jako je tento reálný svět. Je tento svět reálný? Nežijeme v cizí počítačové simulaci? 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 Šance, že je tento svět první nesimulovaná realita, jsou velice mizivé. Tento svět není skutečný. Žijete v simulaci. Vše, co vidíte, je pouze iluze. Fikce. Toto přece nemůže být realita. Vaše pocity jsou simulace. Nic není skutečné. Co je skutečnost? Je to jen iluze, přelud, představa. Jediné, co doopravdy existuje, je vaše duše. Víte, kdo jste? A jste si tím jistí? Není skutečný! Žijete v počítačové simulaci!